Příští zastávka na Příkopě. Dobrej, synáčku. Příští zastávka Cíglerova. Dobrý den, přeji. Dobrý den. Příští zastávka Masarykova třída Penny Market.
třída Penny Market. Příští zastávka Olomoucká. Příští zastávka autobusové nádraží. Autobusové nádraží. Příští zastávka Valachova. Příští zastávka Palisády.
palisády. Příští zastávka u synagogy. Příští zastávka poliklinika. Poliklinika. Příští zastávka Gorkého.
Gorkého. Příští zastávka pod Hájem. Zastávka na znamení. Příští zastávka střední odborná škola Komenského.